Takže dneska je 16.6., což znamená, že zhruba za 2 týdny začíná většině lidí v České republice letní prázdniny. A já jsem si řekl, že 2 týdny je celkem dost dlouhá doba, takže by nebylo ani trošičku od věci si to trošku zkrátit. A proto se právě nacházím s Hausem, Pedrem a Kovim na letišti Václava Havla v Praze, odkud za chvilku odlítáme do Londýna, kde přestoupíme na další let a potom poletíme do Ameriky. Stáli v Londýně. Máme asi hodinu a půl na to, abychom přestoupili na další let do Los Angeles. S tím, že House a Pedro se rozhodli, že se během letu do LA chtějí přidat do Mile High Clubu. Jestli nevíte, co to je, tak si to vygooglete a já si myslím, že je nám jasný, jakou mají kluci orientaci. Asi 11 hodin a já fakt nemám co dělat, tak jsem si řekl, že si zkrátím čas tím, že vám dám pár základních tipů na lítání. Tip číslo 1. Při nástupu do letadla si přečtěte jmenovky letušek a potom se s nima zkamaraďte. Na toaletách. Tip číslo 2. Pokud je ten let, na kterém letíte hodně dlouhý, jako třeba ten náš 11 hodin, tak si sebou vždycky berte tepláky a potom se do nich převlíkněte na záchodě. Tak už jsme dorazili na náš dnešní hotel, ale venku už je tma, takže se vám nemohl nic moc natočit, takže bych řekl, že bychom měli trošku popojet. Tak jo, tak už je druhý den ráno, všichni jsme stali asi ve 4 kvůli jetlagu. No a já jsem si říkal, že když venku akorát vychází slunce, tak by to mohla být úplně ideální příležitost si jít poprvý proletět se svým dronem. Jdem na to. I see lilacs in the rain and you are with me again. When April sprinkles her dreams in my heart, when we ever, when we ever. Tak jo, lítání bylo super a teď už jedeme z našeho hotelu do města. Právě jsou 2 hodiny odpoledne, což znamená, že u vás v Česku je právě 11 večer a akorát jsme doprošli chodník slávy a chystáme se do Beverly Hills. Normálně si procházíte Beverly Hills a místo toho, abyste tady potkali nějakého známého herce, tak hádejte koho. Dovol. A Jirko, no tak, tak já jsem doufal v nějakém časti na Bieber. Tak my se nepotkáme, to je rok dlouhý a ty tady na to se stěžuješ. Ne, ne, já jsem šťastný, že ty seš. Čau. Stav. Hej.
Tak jo, už jsme dorazili na naše ubytko a upřímně jsme všichni totálně mrtví. Je to hlavně proto, že teďka je v LA 7 hodin večer, ale zpátky v Česku jsou 4 hodiny ráno. Takže my bychom teďka vlastně měli všichni tvrdě spát a nebýt takhle vzhůru a proto naše tělo se s tím nedokáže vyrovnat a jsme hrozně unavený. Takže ještě jsme se sice chtěli jít na chvilku projít na pláž, ale já si myslím, že už to dneska zapíchneme. Každopádně já vám moc děkuju, že jste se podívali na tenhle vlog z mých prvních 2 dnů v LA. Určitě se můžete těšit na spoustu dalších vlogů a spoustu dalších míst, které navštívíme. Myslím si, že celý tenhle ten trip bude ještě fakt hrozně skvělý a moc se těším na to, až ho budete moc mýma očima vidět a my jdeme teda spát. Ještě jednou moc díky, že jste se podívali a snad se uvidíme teda u nějakého toho dalšího vlogu. Zatím se mějte a ahoj. I do.